Viktorova třetí paže vydávala tenký paprsek světla, který svářel kov na jeho levé paži s dokonalou přesností. Pach pálícího se masa mu už dávno nevadil a zrovna tak ho neznepokojoval ani pohled na jeho rozříznuté levé zápěstí, kde se žíly a šlechovité svaly spojovaly s mechanickými augmentacemi. Ani sebou neškubl. Místo toho cítil úspěch, když se díval na to dokonalé spojení syntetických a organických materiálů. Když Viktor uslyšel dětský křik, přestal. Do zamlžených zákoutí uhlíkové uličky se lidé vydávali jen zřídka. A právě proto si tohle místo vybral. Byl radši, když ho nikdo nevyrušoval. Svou levou ruku nechal nehybnou a nastavil si stříbrný ciferník na svém zoroskopu. Zařízení obsahovalo řadu zrcadlových čoček, které odrážely světlo a díky tomu mu poskytovali celkový výhled na ulici před jeho laboratoří. Několik dětí surově strkalo jednoho podvyživěného chlapce směrem k Viktorovým tepaným železným branám. Pochybuju, že tam NAV vydrží díl než minutu, řekla jedna holka, která měla nad očima vsazené falešné drahokamy. Vsadím se, že se vrátí s mosaznou hlavou, řekl kluk s červeným přelivem. Koukej se vrátit s něčím, co můžeme prodat, nebo ti novou hlavu dáme my, prohlásil ten největší. Když malého chlapce popadl za krk a popostrčil ho vpřed, ostatní děti ustoupili a sledovali ho. Mladík se třásl, když došel k vysoké bráně a strčil do ní, až se skřípáním otevřela. Prošel před nimi dveřmi, pokrytými do sebe zapadajícími převody, a prolezl otevřeným otvorem. Když dopadl na podlahu, rozezněl se poplach. Viktor si povzdechl a stiskl tlačítko, které zvonění umlčelo. Vyzáblý chlapec zíral na prostředí, ve kterém se ocitl. Podél zdí byly skleněné nádoby, ve kterých v zelené tekutině plavaly organické a kovové orgány. Uprostřed místnosti bylo kožené pojízdné lůžko, potřísněné krví, a na něm ležel mechanický vrták. U každé zdi stály desítky nehybných automatonů. Viktor svou laboratoř vnímal jako svatyni pro své nejkreativnější a nejdůležitější experimenty. Ale bylo mu jasné, že dítěti může připadat strašidelná. Když chlapec uviděl Viktora, jak stojí u ponku a na stole má svou vlastní otevřenou ruku, oči se mu rozšířily úlekem a skrčil se za nedalekou bednu. Zpoza té krabice se nic nenaučíš, dítě, řekl Viktor. Ale najedeš na ní dlátko na kosti. Podej mi ho, prosím. Třesoucí se ruka sáhla na bednu a uchopila rukojeť zrezlého kovového nástroje. Dlátko přejelo podlahu až k Viktorovi a on ho zvedl. Děkuju ti, řekl Viktor, načež nástroj otřel a pokračoval v práci na své paži. Viktor slyšel, jak chlapec přerývaně dýchá. Nahrazují pokroucené šlachy a poškozené svaly v mém zápěstí, vysvětloval Viktor, zatímco v paži utahoval šroub. Chlapec vystrčil hlavu zpoza bedny. Bolí to? Zeptal se. Ne, odpověděl Viktor. Když odstraníš očekávání a strach z bolesti, dá se to úplně klidně snést. Také tomu pomáhá skutečnost, že je moje ruka skoro celá mechanická. Však se podívej sám. Chlapec vylezl zpoza bedny. Beze slova si sedl naproti Viktorovi a zíral mu na ruku. Když Viktor skončil, zhrnul volnou kůži zpět na paži. Přejel paprskem světla po švu, čímž kauterizoval sval a zpevnil řez. Proč jste to udělal? Zeptal se chlapec. To vám ta ruka předtím nefungovala? Víš, co je největší slabinou lidstva? Ne, řekl chlapec. Lidé neustále ignorují nekonečné možnosti jen proto, aby si zachovali status quo. Chlapec na něj vrhl prázdný výraz. Lidé se bojí změn, vysvětlil Viktor. Spokojí se s tím, co je dobré, i když by mohli mít to, co je vynikající. Viktor přešel k vařiči. Smíchal na pánvičce jakýsi tmavý prášek se smetanou a zahřál tekutinu laserem. Dal by si šálek sladkého mléka? Zeptal se Viktor. Mám pro něj slabost. Ta anízová chuť mi vždycky lahodila. A vy mi neuříznete hlavu, abyste mi místo ní dal kovovou? Tak tohle si teď o mě lidi myslí? Zeptal se Viktor. Tak nějak, odpověděl chlapec. Jeden kluk si prej tu svou nechal vyměnit jen proto, že měl kašel. A tuto informaci máš z první ruky? Zeptal se Viktor. Ne, byl to bratranec mý sousedky Bermy. Nebo Strejda. Nebo tak něco. No tak v tom případě. A to se dá zbavit kašle tak, že si někdo nechá vyměnit hlavu? Zeptal se chlapec.
Teď se ptáš správně, řekl Viktor. Ne, podle mě by to k žádnému, kdo ví jakému zlepšení nevedlo. Kašel totiž pochází z plic, víš? A pokud jde o tvou předchozí otázku, neuříznu ti hlavu, abych ti místo ní dal kovovou. Leda, že bys to tak chtěl. Ne, díky, řekl chlapec. Viktor nalil hustou tekutinu do 2 hrnků a jeden podal chlapci, který si nápoj zdlouhavě prohlížel. Nejsou v tom drogy, řekl Viktor a usrkl z toho svého. Chlapec vypil sladké mléko naráz až do dna. Ostatní ještě pořád čekají venku? Zeptal se chlapec se špinavými zuby. Viktor nahlédl do svého zoroskopu. Ony 3 děti pořád ještě stály u předního vchodu. Je to tak. Chtěl by se vylekat? Zeptal se Viktor. Chlapec s rozzářenýma očima přikývl. Viktor mu podal zvukofon a řekl: zakřič do toho z plných plic. Chlapec do zvukofonu vydal přehnaný křik, ze kterého tuhla krev v žilách. Ozýval se celou Uhlíkovou uličkou. Ostatní děti s sebou trhly hrůzou a rozutekli se do úkrytu. Chlapec se podíval na Viktora a zakřenil se. Došel jsem k názoru, že strach je emoce, která lidi především omezuje, řekl Viktor. Řekni mi, čeho se například bojíš ty? Chemobaronů. Chemobaroni budí strach proto, že působí dojmem nadřazenosti a hrozby násilí. Kdyby se jich nikdo nebál, lidé by se jim postavili. A co by se pak stalo s jejich mocí? Zmizela by. Přesně tak. Uvědom si, kolik je chemobaronů v porovnání s tím, kolik lidí žije v zónu. Těch několik málo mocných prostřednictvím strachu ovládá ty slabé, protože vědí, jak strach funguje. Když někdo dokáže manipulovat s tvými emocemi, může tě ovládat. To asi dává smysl, ale já se jich stejně bojím, řekl chlapec. No jistě, že se jich bojíš. Vzorce strachu máš vštípené hluboko ve svém těle, ale ocel žádnou takovou slabinu nemá. Viktor donesl lahvičku, ve které v mléčné tekutině plavaly maličké stříbrné korálky. V tomhle bych ti dokázal pomoct, řekl. Vynalezl jsem augmentaci, která zcela odstraňuje strach. Můžeš to na chvíli vyzkoušet, jestli chceš. Na jak dlouhou chvíli? Implantát se rozpustí za 20 minut. A určitě to není na pořád? Může to být na pořád, ale tenhle na pořád není. Třeba přijdeš na to, že když se nebudeš bát, ztratí nad tebou tví kamarádi moc. Surovci se totiž strachem živí, víš? A bez něj pojdou hladem. Chlapec držel nápoj v dlani a nabídku zvažoval. Po chvilce kývl. Viktor do lahvičky vsunul tenkou jehlu a vpravil chlapci jeden ze stříbrných korálků do kůže za uchem. Chlapec sebou krátce otřásl, pak se usmál. Cítíš, jak tvá slabost ustupuje? Zeptal se Viktor. To jo, řekl chlapec. Viktor ho doprovodil ke dveřím a zakroutil ciferníkem, čímž je otevřel. Pak mu zamával na rozloučenou. Pamatuj, kdybys chtěl trvalejší řešení, vždycky se můžeš vrátit. Když chlapec vyšel z laboratoře, Viktor se vrátil k Ponku a sledoval s horoskopem svůj experiment. Uhlíková ulička byla prázdná, ale jakmile chlapec vyšel ven, vylezli i jeho společníci. Kde je náš suvenýr? Zeptal se ten s těmi červenými vlasy. Tak se mi zdá, že malej Nav naší dohodu nedodržel, řekla dívka. Asi ho budeme muset potrestat, dodal ten velký kluk. Konec konců jsme mu dneska slíbili novou hlavu. Nesahejte na mě, řekl Nav a napřímil se do celé své výšky. Surovec Navovi chňapl po krku, ale Nav se otočil a udeřil ho přímo do obličeje. Surovci z nosu začala téct krev. Na něj, zařval, ale jeho společníci už o pranici neměli zájem. Nav vykročil směrem k surovcům. Ustoupili. Dejte mi pokoj, prohlásil. Surovci zírali jeden na druhého a pak se dali na útěk. Viktor zavřel svůj zoroskop a vrátil se k práci. Protáhl si prsty své nově opravené paže a se zalíbením jimi poklepal na stůl. Tento příběh se jmenuje Dům v Uhlíkové ulici. Odkaz naleznete v popisku videa. Mějte na paměti, že až vyjde druhá řada Arcaneu, nemusí Viktorův příběh vypadat přesně takto, protože jak jeho, tak i Chaseův příběh se celkem odlišuje od předlohy. Děkujeme Patreonům, kteří nás drží naživu.
Aby náš kanál v budoucnu obstál, museli bychom vydávat videa každý den, což je pro nás ale nemožné, jelikož se zaměřujeme na kvalitu a ne na množství videí. Proto potřebujeme vaši podporu, aby jsme v budoucnu nezanikli. Jestli se ti tvorba líbí a sleduješ každé video, popřemýšlej o tom. Je tam spousta výhod, které snad aspoň trochu potěší.